Zima je zo všetkých ročných období pre naše zdravie asi najproblematickejšia. Máme nedostatok prirodzených vitamínov a útočia na nás rôzne vírusy. O tom, ako si chrániť a posilňovať svoje zdravie aj v zime, sa dnes budem rozprávať s mojím pravidelným hosťom, aromaterapeutom pánom Karlom Hádkom. Dobrý deň. Dobrý den. Pán Hádek, tak ako je to v zime? Čo by sme mali robiť, aby sme čo najmenej ochoreli, aby sme sa vyhli tým tradičným problémom a prípadne si ešte posilnili svoje zdravie? My jsme měli tenhle pořad začít natáčet už v létě. Tam se musí začínat s otužováním. To je taková ta jedna z prvních věcí, která je velice důležitá, protože v současné době se ten životní styl velice mění. A když vycházíme z toho, že tady máme 4 roční období, jaro, léto, podzim, zima, ta zima je kritická s tím, že sluníčko se odstěhuje na jih, nechá nás tady a naše biologická aktivita je tam minimální v podstatě za celý rok. Ultrafialové záření od sluníčka likviduje plísně a mnoho choroboplodných zárodků. Teďka ho tady máme málo, takže i to je jeden z důvodů, proč je to doba nemocnosti. Imunita klesá z toho důvodu, jak jste řekla správně, nedostatek vitaminu a nemělo by se to s tím přehánět. Medvědi v zimě spějí. Já mám za to, že člověk by taky asi udělal dobře, kdyby tu zimu prospal. Bohužel tady ještě věci nepřišly s tím, že by to bylo zdraví, takže nás nechají vesele makat. No a my to přeháníme s tím, že třeba i jíme věci, které jsou pro daný roční období naprosto netypické. To je otázka vývoje člověka, který v podstatě neměl supermarkety a celou dobu své existence, celou dobu svého vývoje se živil tím, co v podstatě příroda dala. Čo by sme teda nemali jesť v zime? Měl by se snížit obsah cukru, v podstatě různý ovoce a zeleniny. Netvrdím, že by se jíst neměla, ale v podstatě toto jsou věci, které příroda dává v době nejvyšší biologické aktivity, v době, kdy běháme. Já vycházím z jedné věci a já to aspoň tak sám trošku dodržuju. Teďka je sezóna oříšku, na zimu mám hodně ořechů, tak hodně ořechů a takové ty věci, které jsou tomu ročnímu období typické. Že jo? Vánoce, svátky klidu, a než si prožijeme svátky klidu, jak se vyblázníme po obchodech, pak do sebe boucháme, jak kdyby jsme jedli naposledy v životě, jak odsouzený k smrti. Že jsou takové ty hříchy, které člověk dělá. Mělo by to být klid, člověk by se měl šetřit a pochopitelně dbát na svoje zdraví tím, že třeba používá ty byliny, koupele a tak dále. Já sám, vy ho znáte, to je ten extrakt z eleuterokoku. Je to lihový extrakt, tam se používá 3krát denně 15 kapek a bylo prokázané, že po 1 měsíci zvyšuje imunitu člověka na 2 až 3násobek. A ve chvíli, kdy má někdo sníženou imunitu, tak mu to vesele může pomoct, aby tu zimu překonal bez nemocí. Byť ani toto není zázrak. Já už jsem říkal, zázrak je to, že to máme. Sám eleuterokok není zázrak z toho důvodu, že když se podíváme například na virová onemocnění, tak je zajímavá jedna věc, přijdou nějaký chřipkový viry, někdo onemocní, někdo ne. A je to dáno tím, že pokud ten organismus zná ten typ viru, už s ním má nějaké zkušenosti, okamžitě vytváří obranu a člověk nemusí onemocnit. Pokud ho nezná, no tak tu obranu není schopen zmobilizovat a člověk onemocní. A i když je člověk tu vysokou imunitu má navýšenou a organismus ty viry nezná, tak ten člověk onemocní, ale tam je jedna výhoda, ta imunita pracuje daleko rychleji. Ten organismus tu obranu organizuje daleko rychleji, takže ta nemoc má lehčí průběh, je rychleji odhalena, má lehčí průběh, v podstatě daleko rychleji se jí člověk zbaví a potom je ta kratší rekonvalescence. To jsou věci, kde byly dán k dispozici například v Doněcku, to je město 10krát horší jak Ostrava, nebo aspoň teda bývávalo v době, kdy se tam testy dělali. A tam se snížila až 80% nemocnost v dětských školkách, v mateřských školkách a dokonce i ve škole. Bohužel nesmí to víc k špatným závěrům, že tedy když máme zlikvidovanou ekologii, že to budeme řešit tím, že budeme popíjet ten eleuterokok. Primárně musíme dbát na ekologii. To znamená, i tady chce to nějaký to větrání, chce to procházky, ale ne namáhavý, v klidu a pohodě a tak dále. No to tak záleží na věku a na mnoha dalších okolnostech, že jo. Že i v zimě si můžeme zasportovat, ale podle mě by se to nemělo přehánět, protože to tělo je v biologickém útlumu. Konec. Když se podíváme na celou přírodu, když nemá sluníčko, je v útlumu a to by měl člověk respektovat.